Podíváme se na Evertonovi dva góly, protože Everton aktuálně má 9+3. Je to nejproduktivnější hráč celé ligy. Dá se říct, Luďku, že to je zároveň největší osobnost této sezóny pro tebe zatím? No, protože ty, řekněme, Slávě, Sparta, ty osobnosti nemají takovýhle výrazný, tak vlastně Kliment a Everton, nejlepší střelci ligy, tak jsou hodně vidět. Ale zase to je samozřejmě složitý pro ten tým, pokud mají jednu takovouhle výraznou osobnost, když té osobnosti to ten zápas nejde, nebo si ho soupeř pohlídá, tak vlastně je to lehký vlastně zamezit jenom tomuhle, ale Everton zatím jako je celkem nezastavitelný a kromě toho, že má čísla, tak jako i v té mezihře prostě je vidět, že je strašně nahoře.